Zdravíčko, další díl modovaného Minecraftu. Už je to tak dlouho, že si moc nepamatuju, co bylo minulé, takže si moc nepamatuju, co bych vám pověděl, že se změnilo. Mám pocit, že jsem přistavěl další patro pece. A pec je plná, jak vidíte, zase to, jak vidíte, tak je tam všechno možné, copper, iron a tak dále. Dnes je v plánu, že si sem přivedu krávy do ohrádky někde. Tady jsou krávy, krávy, kráv je dost. A bych získal kůže, ze kterých si pak udělám chytré věci, které právě přináší Tinker's Construct. A možná se půjdeme podívat do vesnice. A zase si musím pustit stopky, tak. Půjdeme se podívat do vesnice. Do vesnice. Takže, co krávy a co ohrada? Ohrada. Někde tu mám ohradní věci. Ploty, fancy. Tak a říkal jsem si, že to udělám někde asi tady bych to udělal v těchto místech. Trošku to tu ještě rozšířím. Možná. Kdybych udělal řekněme 10x10, tak potřebuju 40 fensů, fen plotů. Tak to tady trošku vyčistím. Sice krávy nebudou mít co žrát, protože to bude ojej, zrovna se mi tu zasadili další. Special kitky, co se nedají jen tak vykynožit. Dobrý, ještě tu je jedna. Takže takhle nějak, to je docela místo. Odstraníme i ty torčky, ať je tu jasněji. Jo, tak to zkusím, jak to vyjde. Já myslím, že to je dobré. Tady to pak ještě kolem těch slepice. No mi uteče, tu si tam stejně nezavřu. Tak já to zkusím. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A tak to můžu udělat 11, 12, 13. Jak to vychází? To bude možná zbytečně velké, ale budiš. Někde to tu bude mít vchod a tady si teda dáme rezervu, tak aby mi tu z toho schodu neskákali dovnitř třeba příšery. Aha. Jo, jak jsem říkal, že tam dám ty dveře, no tak asi ne. A sekiru, haha, já mám takovou tu jenom co seká celý strom, co jsem dělal minule, tak to mi vyseká půlku, no, půlku ohrady. Tady si udělám, kde si udělám vstup, tady si udělám vstup. Tak, ne, tady si neudělám vstup, protože budu no udělám si vstupy dva. Kolik mám, 4 dokonce, tak 4 vstupy bych si mohl udělat. Chtěl-li bych. Tak tady budou vrátka a jelikož budu přitahovat ty krávy odsud někde z tohoto směru, tak si dělám vrátka i zde. Tak, takže mám vohrátku, aha, to zase vybuchne celé. Tady to taky seberu, tak. A oho, to byly dveře. Nazdar slepice, taky na tebe dojde, nemyslí si. Tak, no a krávy jsou, ale konce ovci bych si mohl. Akorát já nemám, bohužel jsem si zrovna nevzal. No tak vyskup, cože, proč ne, běž. Já jsem si... se chová zvláštně, myslím, že mám zase blbě klávesy, ještě budu muset předefinovat. Tady ne, tady je to, takže vezmu si něco, čím budu mávat na krávy, abych je nalákal. Semínka si tu a rostlinky zase odložím. A
ne. Ovci vlastně nenalákám na semínka. Na semínka naopak, na semínka i nalákám. Nenalákám ji na... Na. Na obilí nelákám, ale kdybych si vzal obyčejné, mám tu nějaké obyčejné, jsou všeli jaké special, to jsou, jasně, tak bych mohl snad i tu ovci nalákati. A nechodí na semínka slepice, chodí, akorát, že ona vyskočí, vyletí pryč, tu si do ohrádky nezavřu, si myslím. A co ovce? Jdeš? Tak pojď. Akorát jim tady musím spravit vchod asi. Tak mám asi ovci i krávu. To bylo easy. Slepici si myslím, že nemám moc. Co říkáš, pojď sem. Ale tak jakože pro formu. Ale... Ne, no to je jedno. Tak a pojďte, už se stmívá, kde tu jsou nějaké krávy. Jedna, ještě jedna, pojď nejdřív ty, vzdálená, přidáme tady tu druhou, pojď, podívej se na mě, hele, co mám, pojď, mám nakonec jenom jednu, ne dvě, a blíží se noc a podle srdíček víme, že kráva má jenom, má pět srdíček, neboli 10 těch zdravotních bodů. Kudy cesta? Já to musím naokolo. Pojďte tedy tudy a tudy. Výborné, pojď. Tak a ještě jedna. No, pojď. Tak, šikulky jste. No a hned vás tady nakrmím, ať se to hýbe. Tak. No a budou se sbírat. Hold. Je hele. To je, jak se mu říká. Má enderperly věc. Pojď. Brnění nějaké mám. Tak bych se ti mohl trošku věnovat. Wow, aha. Mě to tady komplikuje kolega střelec. Blbečku. Kde jsi? Pojď. Ne? Pojď. Ježiš. No pojď. Endermeny. Ježiš. Ti endermeni dneska. Ještě má 22 ze 40. Ještě zdaleka. Tak já jdu můst. Dobrý no, to bylo hezký. Tak a teď tu uvidíte. Ještě slyším zombíka. Tak, jelikož jsem umřel, tak na místě mé smrti. No jasně, ještě jsem nezavřel. No jasně, běžte pryč, všichni utečte. Hovada. Tak tady je můj náhrobek. Ten, když rozbiju, tak z něho vypadnou všechny ty věci. To je taky mod. Tak jsem si pracně natahal krávy, takže bych tu měl mít ještě i nějaký ten pancíř. Takže asi tak a zkusíme ho ještě dojet. Pojď, naštví se. Pojď. No, dívám se na tebe. Co ty na to?
Tebe to nechává chladným, co? Budu muset jít dovnitř. Si pro tebe dojdu. No, nedojdu. Z toho moc, no, teď blíž. To je prchač, to je hrozné. Babělče, bojuj, dej mi perlu. No, takže tohle Endermana jsme dobojovali. Ty uhní, prosím tě. Tak, je hele pírko dokonce. To mám, to je taky možná nějaký mod, že z nich padají. Ale, už si přišel, jo? No výborně, tak zase efektní umrtí stylem. A mám enderperlu dokonce. Dobrý, dobrý, fajn. Tam je zase nějaký kostěj s přilbou. No a tady je kráva, co chodí v zemi. Dobře. Takže zatímco mi nám malá kráva roste, tak bychom se mohli teda podívat do té vesnice. Akorát si zase všecko odložím, co mi je třeba. Vajíčka asi sem, když tu jsou věci, co padají z mobů. Enderperly vlastně taky padají z mobů. Udělám si tady trochu pořádek. Ty zombíky slyším, ale co já s nima? Tak nějak šipy, jo, mám šipy. 3, 4, 5, tak ten luk bude asi spíš ne. Jak to dělám, na 5 mám. A tady mi chybí osekera, jasně. Tak, to už jsou stavební materiály všeliké. Do tohohle si naberu vodu časem. Tak, tak ještě jedna semínka, těch se zbavím. Jo, takže jste viděli náhrobek, což znamená, že se, pokud nespadnete do lávy, pokud zemřete rozumně, tak se vlastně nic z těch věcí, co máte u sebe, neztratí. Všechny se tam do náhrobku skryjí. A dokonce mám 20 XP, což asi dokonce mi dalo i ty XPčka, protože normálně, že jo, po smrti jich zůstane 15, myslím. No a já si tu chci vyložit zase věci, jakože mám hodně hlíny. Co tu ještě mám, jo, a ty ploty. Tak, už jde, jo, další zombík. Se koupe v žumpě. Subiji. Tam hloubka, co? Ona nevypadá, že to je jenom po prsa. Co ta kráva? Nic, další Enderman, že bych si ho naštval. Já bych se měl dojít nejdřív. Ha! A ještě do toho zombíka. Teď mám na tebe zrovna tak část zombíku, no, tu zůvod. Ještě jsi obrněnej. Ty jo, netrefím ho ani jednou, on utíká. 18 ze 40, to je pěkné, akorát, že já mám už jenom asi 5, au, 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 ale jo, zvládl jsem to. Tak jo, ale perlu mi nedal. Další zombík, no, jasně. To jsou ty noční bojovky. To číslo, co z nich padá, vyjadřuje, kolik jim ubylo těch bodů. Půl srdíček, lidově řečeno, a mám přilbici. Přilbici žádnou nemám, tak fajn, tak už se mi zvyšuje brnění. Takže to je cool. Tak co, tak už půjdeme do vesnice, já myslím, že jo, všecko jsem si odložil. Takže se jdu vyspat a ráno vyrazíme do vesnice. Tady si dám na věšák zase. A tohle to si vemu. Aha, já mám dva, tak ještě. A jdu spát. No, vesničko má středisko a zase zombík, kašlem na něj, tady je ten kostěj. Vesnice je někde, jo, Dead mi to uložilo do navigace. Tak Dead si odstraníme a jo, tady je ta
vesnice, takže jo. Takže vzhůru do vesnice. Kytky cestou sbírat nebudu, už jich mám příliš. Takže uvidíme. Je to tu docela květinové. Tyjo, tady je to fakt hodně květinové. Co ty si zač? Indigo Flowers, Blue Power. To netuším ani na co je Botania. Tak, kde je ta vesnička? To vypadá, aha, takže někde tam spíš, jo. Ty jo, houštiny. Tady je kaučukovník. Tady je sopka asi, myslím, že. Na mapě něco takového je. Černočerného. Tady to bude zase ten odpad nějaký slač. Co to je za materiál? Bazalt, jo jo, tak to bude. Mám si ho vzít, když už tu jsem, že bych si vzal kopalidlo a trošku si bazaltu nakopal. Vypadá to, že je dost tvrdý. Můžeme se hned podívat, jestli se k něčemu hodí. Tak, pobereme bazalt. A když na něho najedu a dám U jako usage, tak se dá udělat z něho akorát fasáda. Jasně, tady to zatím jsme nebrali ještě. Bazalt cobble. Redstone. Jo, Blue Power ho používá potom na něco. To jsou všechno drobnosti, jo. Takže nic extra, řekl bych zatím. A ještě můžu teda zkusit, když z toho bazalt koblu udělám ten bazalt, tak k čemu se mi pak hodí samotný bazalt? Bazalt brick potom to pokračuje dále. Vyrobit z něj a bazalt brick se dá použít na malé chiseled. To vypadá, že to je dekorační záležitost, spíš teda různé varianty toho bazaltu. Ještě kousek do vesnice. Aspoň prohlídneme okolí, ovečky tu jsou. To vidím ostatně i na mapě. A co vesnička? Tady je to děravé, tady by se dalo asi spadnout do nějakých nehezkých míst. No, není to taková hruza. Tož, kde máte tu ves? Je to tu nějaký kopcovitý terén. Jo, už tam skoro jsem, to bude někde tady za kopcem. Jo, už vidím vesnici. V té vesnici totiž, jak jsem si na začátku všiml, jo, tady to je úl, další módová věc, jak se vyrojili, a tady to má jisté problémy se dveřma, no vida, jo, tu jsou jiné barvy, to budou celý special. Tak, tady je Tinker's Construct, vlastně celá ta výbava a v bedně jsou tu paterny na všechno možné, takže si je nemusím vyrábět, můžu je tady vyrabovat, to je jedna věc, co to je dál v bedně. Kousky věcí právě z toho Tinker's Constructu, nic zvláštního, nahoře myslím nic není, jenom vyhlídka, dobře. A tu je koberec. Koberec se mi hodí vlastně, koberec si vezmu, aha, to je vlna. Tak nic, ale vlnu bych si taky měl vět, vlastně koberec bych si vyrobil z vlny, když tak. Co tady? Tady je jenom stoleček. Tady naproti opět jenom bar. Villager. Villager, co umíš, villagere? Oh. Uf, takové věci, tool station a mina a za to mi dá copper ore berry bush a takové srandy, no, to jsou, wow,
Wow, vy tu máte trhlinu. Au, neskákej tam. Au! Já vůl. To laglo a už jsem letěl. Jak se odsud dostanu, že jo? Vykopu si schody. Akorát, že to je zdržení. Je, hele, to jsou suroviny. Certus quartz, krystalky. To tu vede nějak... Tady je vlastně kobl... Jo, to je obrovské. Tady vede ten, nahoře je ta věž. To je kobl s tomu, který celý patří. A tady ten taky, to patří k tomu domu. Co to je? Poor copper ore, jo? Jakože špatná, slabá, měděná ruda. Jsem si nestačil všimnout ani z jakého je to módu. No tak si budu muset tady asi někde vyschodíkovat. Ale to teda nevím jak. Tu perlou se mi házet nechce, tak to vezmeme někam tady, jo? Kdybych to vzal tou palicí. To se dělá tak, že se kope nahoru. Aha, no, to jsem se dokopal. Lopatu. Kolik je? 14.06 místního času. Jak dlouho bude tma, zjišťuju. A to jsem zase pod nějakým barákem, evidentně. Další vesničan spadnul podle zvuku. Jo. Trošku jsem vám to tu rozkopnul. Aha, a nevyskočím ani. Takhle, to už je lepší. Co ten vesničan, ten asi nevyleze, co? A, sorry kámo, tak pojď. Cool, ještě tam jeden? Asi ne. Dobrý. Aby vás pak nenapadli v noci zlouní, tak vám to tu zase spravím. Tak. Dobře, no. Tak to byla jáma. Co tu je? To je za Stinkers? Je to taková docela rozlehlá a bohatá vesnice. Takže další tyhle ty a další kousky Tinkersových věcí. To se hodí právě do začátku, jo, tady by se dali knihovny nakrást. Že člověk má ten Tinkers v podstatě hotový, když najde dobře vesnici, tak se v ní může ubytovat a na těch Tinkers stolíkách všelijakých si hned udělat nástroje nějaké lepší a podobně. Tady to je, myslím, že to železniční budova. Jo. Ta je z Railcraftu. Akorát se do ní teďka nedá nijak dostat, ale zatím tam stejně nic nepotřebujeme. Aspoň se rozhlídnu, protože si pamatuju, že jsem tu někde. Tu je. Aha, zvláštně postavená. Tinkers Constructí pec. V podstatě celá hotová, veliká, akorát jí chybí ten kontroler. Takže já si ji celou vemu. A nebudu muset vyrábět ten grout, ze kterého se to vyrábí. Což mimochodem, jak jsem pátral, není šamot. Grout není šamot. Takže to bylo to hlavní, proč jsem tu šel. A zbytek inventáře si zaplním teda něčím z toho Tinkers, těmi šablonami asi. Tak tady vyzbírám ty kostky. Pece jim stejně k ničemu, vesničanu. Vesničani v ní nepečou. Takže co bych se upejpal. Jsme na tom s časem 17.36, no, za chvilku se začne stmívat. Jo, tam je ta sopka. Teče po ní láva teda mocně. Je, hele, tady to má světla dokonce, ta železniční věc. No, je to toho asi ještě víc všeličeho, co by se dalo, ale kde teď byl ten Tinkers, jenom abych to teda ještě doplnil. Fíha. Writing desk. Aha, Mistcraft. Dobře. Mistcraft. Beru. Mistcraft
přijde časem na něj řeč. Jo, a tady v té věci, teda, tady jsem nebyl, jo, to je jenom pozorovatelna s křesílkama. Že jo, tady je patro, to mi moc nepomůže. A tady jsou cimbuří. Je cimbuří. Tak jo. Tak se schovejte, už se blíží večer, myslím, že bude za chvilku. A už jsou tam napadaní další. No, myslím, že tady o ty vesničany přijdu postupně tak, že všichni napadají do té díry. Co tam je? Tady je Tinkers, jo, vypadá to tak. Takže co tu máme? Hlavně se tam dá potkat, myslím, že Fulguard pattern to je, že to je v podstatě nesehnatelná věc, musí se najít ve vesnici. Nevím, poberu si věci, které si myslím, že nemám ještě. Právě ono to zabírá, každé zabírá jedno místo, takže to se dost blbě. No a je noc, haha. Tady jsou ty kostky, které mi moc, stejně nic moc toho asi mi nepomůže. Teďka v noci asi nepůjdu, co mi stačí, dřevo a vlna, že, na postel. Takže tři vlny, šup, nějaké dřevo mám, jo, krafták, tady to. O, dokonce tam jsou ještě schované věci, něco special, taky nic moc, teď to budu muset nějak z toho dostat, kam to dám, tady. Jo. No, dejte to pryč. Tohle to. Po dvou to budu předávat. Tak si to odložím ještě další věci. Tak. Tak, vykraftím si postel. Jak to bylo takhle, že nějak, jo. Tak, postel tu někam hodím a prospím noc. Dobrý. Je ráno, postel tu nechám, to nebudu hrotit. A tady si vezmu ještě těch pár věcí. Jenom ty dvě, jo. Tohle nepotřebuju nic z toho. Ou, jsem se těle, člověk se otočí a je v hlavě vesničana. Jo, tady je prázdno. Ještě tu byl jeden ten Tinkers minimálně teda. Tady je natěšený zombík. Tak jim pomůžeme. Jdeš pryč. Lasíčko, jo. Efektně umřel. Tady je to nějaké taky pokažené a členité, zajímavě, že bych se tam prokopal. Co to je za druh domu? Ou, láva, to bude ten, jasně. To je kovář, jo. Dobře, tak co máte v bedně? A jo, to by šlo. Endermatch, cool, ten si vemu. Helma, která ještě není Vibrant Alloy Steelsword, no tak myslím, že ještě zase uděláme change. Mám tu něco víckrát, nebo tak něco, jo, minimálně tohle, Stone Slab nebudu potřebovat, Gravel, tohle. Tenhle meč se mi líbí, tohle chci, tohle bych chtěl. Takže ještě něčeho se zbavíme. Třeba té vlny, vezmu si tohle, to jsou všechno věci, které se budou hodit až někdy pozdějiš. Crossbar, Whiteguard, Shovelhead, Fellguard, Handguard, Pickaxehead, Crossbar jeden, Crossbar druhý, jasně. Tak, takže tohle všechno si vemu, přilbu bych si dal, teda vyměnil. To by mohla být lepší, tohle mám osmijově, ta už dlouho nevydrží, tak pak si dám tuhle. A
Dobrý. Endermage totiž, když mačknu shift, tak jo, increased skull and ender pearl drops. Zvyšuje pravděpodobnost, že mi padne hlava nebo ender perla, když se tím mečem mlátí příšeráci nebo endermeni konkrétně, případně. Jo, já vám to tady asi zase zavřu, aby vám to nelezli zomboni. Pum, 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 pum. Tak, dobré, takže nějaký ten loop jsem realizoval, tady byla ta pec původně, jo. No a kudy domů? Opačně. Jo, takhle. Takže já jdu domů a stříhnu to. Tak jsem zpět. Vydám si tu tedy nějaké ty věci, které jsem cestou nazbíral, jako jsou rudy. Kam si dám ty, asi sem, ty věci na stavění pece. No, mám tu teď spoustu věcí, budu to muset nějak přebrat. Ale teď vlastně nic, nějakou dobu, než vyrostou krávy. Pak se zase uvidíme. Takže krávy jsem úspěšně namnožil. Mám 5 kůží, potřebuji jich asi 9. Takže ještě 4 krávy sejmu. Aha, dokonce mi jich přibývá víc, tak možná ani nebudu muset 4. Zase 2, výborně. Tak mám 9 kůží, tak to jdu zkusit s tím, co mám. A když tak se ještě vrátím, zkusím ještě, jestli některá z nich už neuzrála. Jo, aspoň tyhle 2. Jdeš pryč. Tak a teď tedy jdu vyrobit ty věci, kvůli kterým jsem je množil. Jsou to věci, které se jmenují, jsou zase Stinkers Construct a jmenují se Traverse něco vždycky, podle toho je najdete. A já bych začal botama. Takže já potřebuji to hliníkový ingot, mám hliníkový ingot, co mi to tu dělá za efekty. Tady se něco dělo se sklem asi, tak znova boty, aha, nemám. Hliníkový ingot si vezmu takhle a teď shift klik, ne, to je mrcha, tak jo, tak musím ručně, boty, takže 6 těch, hliník a stringy, takže 6, string, hliník, tak. Ability high step, tak mám boty a ty by mělo jít dát, kam je dám, místo těch, aha, to bude muset asi místo, jo, a teď mám co, ability high step, což znamená, že můžu chodit po, jo, jako by to byly schody, neskáču, ale prostě to přejdu volně. Jo, do výšky 1 se to chová jako schod, nemusím skákat. To je cool, ovšem, jak vidím, ono to vyžaduje, jo, protection 6%, zatímco tyhle mají, to nepíšou, aha. No, ale snižuje to asi teda ochranu o něco. Dobrý, ale hodí se, a pak tu máme teda, to je ten high step. A pak bychom mohli si dát Traveler's Goggles. No, slyšíte psy, jak se baví. 3 kůže, 2 skla a 2 zlata. 3 kůže, 2 skla a 2 zlata. 3 kůže, takhle nějak to bylo, nevím. 2 skla a 2 zlata, to bylo jinak, že jo, určitě, a jo, tak mám Traveler's Goggles, no, jdu je spacifikovat, nejdu, už to přešlo, nepřešlo, ale vypadá to, že Goggles, to by mělo jít někde sem dát, aha, místo přilby,
spacifikováno. Takže mám goggles, které... Nahrávám. Takže nemůžu tady vůbec mluvit? Můžeš. Jsi byla zdrvat psi? No. Než čo mi robila Zoja? No. Ty si otvorila si dveře, já jsem viděla iba moju polku izby. Ona zrazu vypalila odtiaľ a zaliezla za moje dvere a podívala se za dvere moje, jako keby čakala, že tam budeš nebo něco takové. V moje izbe prostě, no. V životě to neurobila. Divné. Nič, to je všecko. Jo, jo. Dobrež. Takže mám goggles, které mi umožňují ability swap hotbar. No a gečkem? Ne, to bude chtít, aha. Aha. Takže jak se to chová? Tady se sice, když zmáčknu gečko, tak se mi objeví a ubývá 12, 11, 10, což nevím, co přesně je, abych řekl pravdu. Ale swap hotbar... To se bude chtít podívat do nastavení na ten Tinkers, jestli tady bude zvlášť inventory mechanism pneumatik, je to padla BCD, takže Tinkers Construct, jasně. Goggles, belt, jo a G. No nevím, ne, jo nedělá nic a G je teda to zapnutí těch, to bude asi, G bude goggles, to bude, že budu mít noční vidění asi, ale swap hotbar mi nejde, zoom with N, ani to nejde, což nevím, jestli nemám předefinované, tak to nic moc, zbyly mi nějaké kůže, nezbyly, tak já bych si chtěl ještě udělat ten swap hotbar, totiž je ještě, tahle to belt, no s ječkem, a to se dělá 6 kůží, hliník a čestka. Kůže nemám žádné, takže budu potřebovat ještě 6 krav pobít, což by mi asi zdecimovalo stádo 3, 4, 5, 6 jich tu je a ještě něco zbyde, no, no, mám to vybít. Tak já to zkusím. Vlastně ono ještě z některých padají ty kůže dvě. Tak sorry, kravko. Jste pro jistotu žádná zase. No zase asi ne kůže. Tři kůže. Tak to asi mám to risknout. Tak ještě. No a z té není žádná. No tak super. Takže vybiju všechny velké krávy a zůstanu za ně tři kůže. Malé si zatím nechám, ty ještě budu množit. Tak tím pádem ještě ne. Ale ještě jsou tu ty křídla High Jump. A ty jsou dva goldy, čtyři bronzy a Ender Perla, což by mohl mít. Dva goldy byly nahoře, jestli se nepletu, tady mám bronzy, ender perlu a mám wingy, které opět, jak se používají, je tu na ně slot, není podle tvaru, takže se zase místo něčeho, co asi dají, aha, místo kalhot, no jo, už mám, hele, už mám křitelka a to je high jump, tudíž skok na dvě kostky, typuju, no jo. Hop, aha, plus ještě ten, no tak jo, takže vyskočím dvě kostky, plus ještě, že jo, volně přecházím po jedné kostce, takže dost dobrá terénní věc, ale tři kostky předpokládám už nepůjdou, kde je nějaká tříkostková stěna, není, udělám si, jsem se trefil zrovna blbě, takže tady si udělám tříkostkovou, jasně, tři kostky už jsou moc, ale dvě kostky vyskočím a jednu kostku přejdu, aniž bych musel skákat teďka s touto výbavou, kterou mám. Akorát teda Travelers
goggles podle mě nefungují tak úplně, jak bych čekal. To nul, že je ten, ne, go, jo, mi zapne. Tak já zkusím někam zajít do tmy, jestli to má nějaké nocto vizor, noční vidění. Prokopu se do lávy někam a bude po srandě. Zkusíme go, jo, je to tak, 14, 13. A co mi to, tady to bude vidět, že jo, night vision, no. A to mi něco vyčerpává. 5, 4, no už to dochází, tak to poplikává a zas to vypne. A když to znova zapnu, tak mám zase 14. Takže nevím, jestli to něco ubírá. Nezdá se. Jo, a teď jsem se sice prokopal, ale takhle vysoko nevyskočím. No dobře. Tak jo, tak mám noční vidění díky těm goggles. A mám dokonce plnou ochranu podle ikonek štítových. Mám teď, jo, ochranu jak s plným diamantovým brněním v podstatě. To je docela slušné. No to si zatím nechám, tyhle věci. Ještě bych chtěl ten pásek právě, protože ten umožňuje přepnout ten hotbar, to znamená těch dolních, teďka jich tam je kolik, je 9, že jich je 3, 5, jo, těch 9 pozic pro nástroje a všechno, tak se dá jednou klavesou zaměnit, prohodit, že se tam objeví zase 9 prázdných. Dá se tam tedy dalších 9 naskládat a pak se přepínají, jo, ty dvě sady se dají přepínat klavesou. Takže se dají rychle zpřístupňovat. To vezmu. To vejíce. Zajímavé. Až teď. No. Takže krávě ještě musí počkat. A necháme si teda do příště ještě ten pásek na to přepínání hotbaru. Tady jsem pec trochu povypouštěl, co se dalo. Ještě tam jsou cihly. A to bude tedy pro dnešek vše. Vyrobil jsem si tedy tyto speciální Travelers věci. Ještě je tu pak Travelers Vest, ta umí, že jo, podle toho, co píšou, tak je to rychlé plavání. A rukavice, ta je složitější, ta se nějak spojuje s něčím, jestli si to dobře pamatuju. Takže tu ještě taky musím lehce dostudovat do příště. Takže už se stejně stmívá, tak snad to nebylo úplně nudné. Mějte se.